jsme dorazili na hlavní místo číslo 14, kde sedí tým rybářské potřeby u Habakuka. Jednoho Habakuka máme vlevo, druhýho, to je takový naplavený malý Habakuk. Kuci, co hlavní místo číslo 14, co to předchozí hlavní místo? Tak hlavní místo číslo 14 je super. Je to vlastně rezervace, kde se normálně nechytá. Takže ty kapři se tady normálně zdržujou. Včera, když jsme přijeli, rozbalovali jsme si to, tak byla plná hladina ryb. Tady vlastně nefoukalo, byli jsme tady za závětřím. Ty ryby se tady ukazovaly, zkoušeli jsme ziga a prostě na popáčky. Bohužel záběr nepřišel. Potom ty ryby večer odjeli. Takže možná to bylo taky tím, že jsme udělali záběr. Co se týče lovního místa číslo 4, tak tam si myslím, že jsme pro to udělali maximum. Vytáhli jsme tam jednoho kapříka. Martěl schytil jednoho sumíka, takže dobrý, tam jsme byli jakoby s tím spokojení, uvidíme, co přinese dnešní noc. Hodně tomu tady věříme, otočil se vítr, fouká vlastně jeho západák, takže fouká nám sem do laguny a věříme, že nějaký sele chytnem. Karel říkal, že se chytil sumce, jak velkýho? Tak odhadovali jsme ho tak metr, no. Metr. Metrovka. A myslel si, že to je kapr nebo sumec? Velký zklamání, je to jasný. Jasný. Teď co tady k tomu místu? Chytáte na volné vodě, chytáte pod nohama? Hele, tak tady je to žumpa, je tady prudký sráz, padá to až do 11 metrů, takže tady jsme nic extra nevymýšleli, chytáme na těch prvních hranách, máme to tady vlastně rozházený po celém sektoru, co to šlo, všechno zabeklejdovaný, takže snažíme se chytat vesměs těch hran, máme to rozházený od 7 až do 2 metrů, tak zhruba to rozmezí, aby jsme zaujímali ten největší prostor chytací, takže takhle no. Rozházeli jsme tam novinky od taty, jo. Dali jsme tam extošku, teď zkoušíme ten nový IC kryt, nějaký drbance jsme měli a bylo to všechno od bílý ryby. Hmm. Takže uvidíme dneska, no. budem to se snažit prostě selektovat, víme o tom, že prostě malý kapr nám je vlastně k ničemu, budem prostě po velkých, snad se něco povede. Takže velký nástroj. Ani ne, nemusí být úplně velký, ale spíš jako budeme to selektovat tím, že nebudeme dál moc atraktivní, budeme se snažit spíš dál od háčku prostě, nebo mám zde dělat pasty, nějaký PVAčka prostě, položíme to, zázíme koulem a budeme čekat. Martine, kdo víc maká? Karel spí, nebo ty spíš? A já si myslím, že je to vyvážen. Je to vyvážen. Hecujeme se. Hecujete se. Takže se střídáte na těch postelích. Tak. Já věřím teda tomu, že něco chytíte dneska tady z toho pěkného fakt místa. Že to sele 20-kilový, na který tady čekáme, který rozhodne na ten závod, že přijde a že to bude zrovna třeba u vás. Doufáme v to. Tak jo? Taky věříme do posledních vteřin. Tak. Bude to až do zítra do 12, opravdu naplnivý. Tak. A já si myslím, že i ta dnešní noc bude hodně, hodně rozhodující pro víc týmů, nejenom o nás. Jako, že to počasí se otočilo a uvidíme. No. Uvidíme. Jestli zaprší, bude to drama. Tak. Nezbývá, než popřát hodně štěstí. Děkujem. A zítra se uvidíme na bedně. Jasně, každý. Mějte se. Čau.